Dráha číslo 1, Lane 1, Adéla Vavřinová, SC Pardubice. Dráha číslo 2, Lane number 2, Michaela Navrátilová, Klub vodních sportů Pardubice. Dráha číslo 3, uvidíme Lane number 3, Miroslavu Martíkovou, Kometa Brno. Ve 4, Lane number 4, Eva Jorgová, taktéž z Komety Brno. V 5. dráze, Lane 5, Edita Kráková, Fakulta Brno. V 6, Lane 6, Markéta Navrátilová, Klub vodních sportů Pardubice. V dráze číslo 7, Lane number 7, Lidie Štěpánková, a v 8. dráze, Lane number 8, Elena Gutmann, SVS. Anna, if I leave there right now, no, also. Lidé je nerozumí. Dobrá. Na místa. Eva